Řev motorů, rychlé jízdy, pískání pneumatik, kvalitní auta i krásné ženy. Tohle všechno patří k motosportu. Kdo neváhal a vypravil se o uplynulém víkendu na hradecké letiště, tak v rámci akce Rally Show a Autosalon Show tohle všechno viděl na vlastní oči. Program akce byl nabitý. Tady je většina nejlepších českých jezdců, jak z řad rally, rally crossu, autocrossu. Jsou tady špičkoví jezdci z dakarské rally. Jsou tady okruháři, formule a další závodní speciální vynikající samozřejmě driftaři. A letošní vlastně novinkou bylo to, že je to, že vlastně lidi se můžou sami svíst, což je úplně jakoby unikátní, nikdo takovouhle akci nezorganizoval, protože většinou to je tak, že ty lidi mají možnost ty autosalony třeba vidět buď statický, anebo dynamický, jak máme my, ale to jsme prostě vyzkoušeli tu možnost, aby si ty lidi sami mohli do toho auta sednout a myslím si, že se to osvědčilo a že to bude opravdu trend do budoucna. A organizátoři měli pravdu. O to vyzkoušet si jízdu na místě navigátora přímo na okruhu byl velký zájem. Rychlé jízdy v závodních speciálech se nebály ani ženy. Bylo to perfektní, já jako jsem nikdy takhle rychle nejela, čekala jsem, co to bude, ale ani to s náma nijak nehází, je to fakt jako perfektní zážitek a doporučovala bych to každému. Na statických ukázkách si mohli diváci prohlédnout desítky závodních speciálů a dostat se mohli také velmi blízko k samotným jezdcům.